Takže čau lidi, je tu další díl Terrárie s Maldem a budeme teda pokračovat dál. Bohužel si asi nepamatuju, co jsem dělal naposled, ale myslím, že teď, jak se tak dívám, tak bych už mohl pomalu začít zhánět craft na dalšího bossa, na prvního bossa teda. Takže jdeme na to! Jak co vůbec mám? Taky by bylo, myslím, dobrý si znovu postavit nějaký další příbytek. A ty vole, jsem se lekl. Zombíci, blbí. Já jsem tolik neodskakovali. No nic, jinak hraju opět s Obsidian modem. Takže se možná dozvíme o nějakých nových věcech. A vlastně už vím, co jsem dělal v minulém díle. Jsme vlastně našli ty artefakty. Takže nám to hodně teďka bude ulehčovat. Navíc mám, myslím, už i... Ano, mám i helmu, takže osvětlené bude nouze. Podíval bych se dokonce i dál už, myslím, že tady jsem zrovna byl. Nejsem si jistý, dělám se. Ne, tak tady jsem nebyl zrovna. To se tady vyzbírám, podzemí. Na kolik máme očiček? Jedno jenom. Nevadí, tak tento díl ještě zasvětíme. Čekat, aha, tak tady jsem byl, tady. Je položená torečka. No, nevadí. Takže jdeme zpátky nahoru. Jinak plánuji v blízké době přidat do videí i webkameru. Jenom potřebuji ještě dodělat pár drobností. A myslím, že za 2, za 3 díly byste už mohli se koukat na video i s webkou. Také jsem přemýšlel, že bych, když už jsme překročili hranici 100 odběratelů, tak že bychom mohli s ostatními členy začít live streamovat. Ale to bychom předem řekli, kdy a vůbec co. A myslím, že by to byl dobrý nápad. Mohli byste se pobavit. Je to samozřejmě taky. Uvidíme, zatím je to jenom ve fázi nápadu. Samozřejmě by mohlo být víc multiplayerových videí, jako například San Andreas, to se pokusím ještě domluvit. Máme tu korupci. Skvělý. Tak. Aspoň tady něco najdeme. Já vlastně nemám hůk ještě. Bych do toho podzemí potřeboval. A já tak tady jsem nebyl. Se tady pak podíváme ještě kousek dál. Po případě se stoupíme dolů, rozbijeme nějaký orby a vypadneme co nejrychleji. Dokud nebudu mít aspoň hůk, tak tady nemá cenu nic dělat. Kvůli tomu, že se docela nelehce dostává ven. Jsem minul.
Umři. A já jsem vyhodil meč. To je tak dobrý. To je docela velká korupce. Pomalu jako u našich politiků. Au. Ruky blbej. Nikdy se s ním nenaučím. To hraje teda už nějaký pátek. Au. Au. Hubičky, zhlubujem se. Zastřelím tě. A umři. Netrefím se. Jsem fakt levej na střílení. Abych se možná už hodil rovnou dolů. Když jsem tady. Možná tady najdeme nějaký odkrytý kus orbu, který se dá zničit hned teď. Ale asi ne. A piranha. Tam skorumpovaná rybka. Takže tady nic, zkusíme spravit na druhou stranu. Tak nebojte, na ten speciální díl Terrarie jsem nezapomněl, jen zatím host je pořád v Turecku. Testuje tam pro mě turecké záchodky. A zlatá truhla. Prosím, máte vy něco dobrého, prosím, prosím, prosím. A to už mám. Jsem teda zklamal. Dál dolů. Projdeme tady a... bych se pak vypravil i s lepším krumpáčem. A těžil si nějaký... Demonite. A to vše teprve ještě přijde, ještě máme dost času. Nechci to nějak uspěchávat. No, takže tady taky nic není. No, nevadí. Tak se jdeme podívat ještě opatrně níž. No tak. Nech tu moc. Si vyděláme nějaké penízky. Budeme potom trácet ve velkým stylu. A sakra. Teď nevím, jestli se dostal zpátky nahoru. Budu muset nějak. Že co bych tak mohl použít. Dřeva mám málo. Kamení mám málo. A moment. Myslím, že bomby fungujou. Vyzkoušíme. Jo. Tak se dostaneme aspoň k jednomu orbu. Když už jsme tady. Rovno se můžeme dostat, myslím, i nahoru. Mušketa! Super!
zrovna tak dobrá. Musíme se dostat i k tomu druhýmu, mám docela dost bomb. Ne. Vybolelo. Jo! Já si radši zabiju. Jseš moc nebezpečný. Zvlášť když tady používám výbušniny. To bylo těsný. Já bych spíš... Moment. Potřebuji nějak navést výbuch. Kousek. Už to budem. Jo. No, prstínek. Ten se taky bude hodit. Ale co vyhodíme? To nebudu potřebovat. Myslím radši už i vypadnu. Takže jdeme na zpátek. Tady mám vlastně peníze. A to je zlato jenom. Nemám všechny peníze. Tady vlastně. Já jsem kupoval tu helmu. Si potom upravím. Takže dáme si zpátky věci do truhly. To bych mohl i prodat něco. Zvážení mušketu si nechám a tak já nevím. Si budu natěžit dřevo a přistavit nějaký domek. Potřeba teďka na arms dealera, abych měl munici, po případě na nové NPC, který je obsahem obsidian módu. Sice nevím, co přesně prodává, ale proč ho nedostat? Mohlo by se i hodit. Nevím, tak ještě si postavíme ten příbytek další. Tady je dřevo, tady je dřevo. A teda natěžíme si na bose v dalším díle. Teď už to pravděpodobně nestihnu. Stejně není noc. No tak. Možná by mohlo vystačit. Tak ne. Nevadí.
uděláme všechno. Třebené, dveře, židle, stůl. Dveře, židle, stůl. Tak. Ještě světlo. No, trošku vedle, tak chci symetrický. Jsem strašný puntičkář. Tak a další příbytek je hotový. Ještě si musím dát plošinu, aby se sem mohl dostat. A je tu. Byl rychlý, jsem nečekal. Takže si vezmeme penízky a budeme utrácet ve velkým stylu. Jenom kde je. Haló, kde seš? Tamhle! Teď nám se k němu dostat. Máme nějakou hlínu? Máme. Ale spíš bych udělal dřevěný most. Jo, já asi tady. Dělám dřevěný můstek. Je podobně potřeba to udělat dvojitý. Tak, nakoupíme si. Potřebuju munici. Za všechno nakoupíme, co máme dobře. Budu potřebovat semínka. Šípu mám dost, ale to je mnohem lepší než luk. Vyhodíme obyčejné šípy a budeme střílet. Tak, sem. Máme už ketu. Takže další úspěšný díl. Ještě tady si trošičku vylepším. No, nevadí. Takže já bych teda tímto ukončil tento díl. Pokud se vám tento díl líbil, tak nám můžete dát like. Pokud ne, tak můžete samozřejmě taky. Nezapomeňte na odběr a like na Facebooku, hodně nám to pomůže. A jako speciální bonus, že jsme přesáhli 100 odběratelů, tak tady teďka zabiju dva králičky jednou ranou. A je to. A tak.